Dobrý den, prázdniny jsou v plném proudu a jsem rád, že se opět vidíme u Expressu Hradce Králové. A co nás dneska čeká? Podíváme se na stavbu nového fotbalového stadionu nebo na novou naučnou stezku v kempu Stříbrný rybník. Jak jistě víte, stavba fotbalového stadionu v Hradci Králové nabrala proti původnímu harmonogramu zpoždění 2,5 měsíce. Ke konci června hradečtí zastupitelé schválili dohodu města a stavbařů o navýšení ceny nové multifunkční arény. Jak to na stavbě stadionu za 631 milionů korun vypadá, tak na to se pojďte s námi podívat právě teď. Stavbu nového stadionu zbrzdil zejména nedostatek železa a pracovníků. Aktuálně probíhají práce na nosných konstrukcích stadionu, provádí se práce na monolitických betonových konstrukcích. Aktuálně práce probíhají podle plánu, samozřejmě potkáváme se s celou řadou problémů, které se snažíme řešit tak, aby ten termín, který jsme slíbili, byl dodržen. Stavbaři také začali s repasí 4 stožárů osvětlení z původního stadionu takzvaných lízátek. Odstranili z nich staré reflektory, žebříky a nepotřebné konstrukce. Viděli jste, že se na stavbě pracuje po dosažení dohody. Dodavatel získal další motivaci k tomu, aby stavba běžela v pořádku a věřím tomu, že 30.6. bude tím dnem, kdy hradečáci si užijou fotbalu na novém fotbalovém stadionu. Nový stadion by se měl slavnostního otevření dočkat ke konci června příštího roku. Patrik Jandejsek, televize B1. Máte-li chuť zvýšit si vzdělání nebo jste se nedostali na zamýšlenou vysokou školu, šanci máte stále na Univerzitě Hradec Králové. Ta má až do konce července otevřené 2. kolo přihlášek ke studiu na následující akademický rok. Vybrané obory jsou k dispozici na všech fakultách, tedy na pedagogické, přírodovědecké, filozofické i fakultě informatiky a managementu. Na novou otevírací dobu najelo v pondělí Královéhradecké krajské asistenční centrum pomoci Ukrajině. V provozu nyní bude jen 3 dny v týdnu, a to v pondělí, ve středu a pátek. V tyto dny funguje od 8 do 15 hodin. K omezení otevírací doby došlo kvůli klesajícímu zájmu uprchlíků, kterých přichází stále méně. Dosud centrum v budově na Okrouhlíku odbavilo více než 17 000 běženců. V červnu sem přicházelo zhruba 300 lidí týdně. Kemp Stříbrný rybník v Hradci Králové poslední roky zkvétá. Letos si pro návštěvníky kromě rozšířeného stanového městečka, kurzu vodního lyžování nebo pláží připravil i naučnou stezku pro děti. Ta byla slavnostně otevřena ve středu dopoledne. 3, 2, 1, teď! Stezka blíže seznámí děti i dospělé se zvířaty žijícími v místních lesích a ekologií. Pro starší je navíc doplněna o mobilní aplikaci Lesní svět. Tak stezka se skládá ze 3 takových konceptů. Prvním jsou frotážové pulty, to jsou pultíky o jednotlivých zvířátkách, na kterých jsou reliefové destičky. K tomu jsou u těchto pultíků schovaní ptáčci, jsou to makety ptáčků, takže děti vlastně hledají ještě něco navíc, takové malé tajemství. A tyto prvky jsou doplněny dalšími, spíše řekněme ekologickými a společenskými interaktivními prvky. Na procházku si zájemci mohou vzít i pracovní sešit a listy, které ověří znalosti získané na stezce. Po správném vyplnění na účastníky čeká na recepci kempu odměna. Já jsem rád, že vlastně touto stezkou se rozrůstá možnost využití tohoto areálu, který samozřejmě využívají především dospělí, a tady máme něco, co využijí především děti. A možná se i dospělí poučí. Začátek stezky se nachází v zadní části kempu a směřuje k občerstvení u pytláka. Dlouhá je 1 kilometr. Patrik Jandejsek, televize V1. Dneska už toho více nemáme. Díky za pozornost, užívejte léta a příští týden s novou dávkou informací u Expressu města Hradce Králové na viděnou.